Je tady Marián Sluka, hráč ze Slovenska, který má zkušenosti, působil několik let v zahraničí, ale myslím si, že to byla strašně krátká doba, protože my vlastně vzhledem k tomu, že máme krátký týden, neděle, pátek, tak ten trénink byl směřován spíš k tomu utkání, takže těžko se dají dělat závěry, uvidíme, jestli bude ochoten ještě prostě prodloužit to testování, to znamená záleží na dohodě s ním. Tréner pripravil nejaký herný tréning, hrali sme na celé hrysko. Bol to super tréning, bolo to dosť vysoké tempo, lebo ja som momentálne 6 týždňov nehral žiadny zápas a ešte predtým som cestoval 6,5 hodiny sem, takže bolo to akože dobrých 40 minút som bol v tempe, ale potom som už trošku bol unavený, ale bol super tréning. Mám rád technický futbal, tak sa hrá aj na Slovensku, aj v Česku, aj v Maďarsku. Nehrá sa to tak silno do tela. Mám rád taký rýchlejší futbal, jasné, že ofenzíva. Môj taký obľúbený tým je Real Madrid. Momentálně asi slovenský fotbal je před tím českým. Vnímáte to taky takhle na Slovensku? Ne, ja si myslím, že není tak vpredu určite. Bol som tam, videl som to, bol som v druhých štátoch. Myslím si, že není vpredu. Možno, že to sa vám zdá po včerajšom zápase s Žilinou Spartou. Žilina je fakt akože top tým na Slovensku, ale je tam potom veľký priepastný rozdiel od Žilina a Slován a potom je tam dosť veľký rozdiel. Takže není sme asi vpredu. Určite nie. Tento týden tady byl 2 dny, to znamená 2 tréninky, během kterých určitě se nedá objektivně posoudit, jestli by pro nás byl posilou, nebyl, ale říkám, chceme se s ním dohodnout, pokud s tím bude souhlasit, že by ještě přijel, protože máme příští týden nějaké přípravné utkání s B týmem a pak je přestávka reprezentační, takže v té době by určitě byla větší možnost se přesvědčit o tom, jestli by pro nás byl posilou. Dúfam, že sa zapáčim trénerom, budem robiť všetko preto a som voľný hráč, dúfam, že mi ponúknú nejakú zmluvu.